Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 24.5.2023 a já nyní vysílám z Itálie. Přijela jsem v pondělí večer a sbírám nové materiály, aktivně se účastním různých setkání a zrovna zítra odpoledne se setkám i s Matem Salvínem, takže na pátek se můžete těšit, jelikož si uděláme v průběhu pátečního vysílání mezi 17. a 19. hodinou zajímavý pořad týkající se právě Itálie, novinek a všeho, co se zde děje a co se samozřejmě tím pádem může dít i v České republice, anebo naopak, co se může dít zde a v České republice už to je. Bohužel ten svět a ta Evropa speciálně je provázaná, je v rukou různých spekulací a manipulátorů, takže je samozřejmě důležité vědět, co se děje za humny. No a nyní vám pustím pořád, který jsem natočila, je to záznam z úterý 16.5.2023, když jsem byla ještě v České republice a myslím si, že je dobře, když si to poslechnete, jelikož je to přednáška na téma digitalizace společnosti a umělá inteligence, což je opravdu téma současnosti a budoucnosti. Přednášející je pan doktor Vladimír Zlínský, poslanec SPD, a hostem je Luděk Nezmar, senior konsultant, odborník a expert na ochranu dat, bezpečnost informací a osobních údajů. Organizátor akce byla Šance na návrat ve spolupráci s Institutem svobody a přímé demokracie. Takže opakuji, byla by opravdu škoda, kdybychom si tuto přednášku nechali ujít a kdybychom si ji neposlechli. Osobně jsem ji natočila a myslím si, že je přínosná. Bude to samozřejmě hlavní část bez otázek a já vám přeji pěkný poslech. Besedě o bezpečnosti, kterou jsme společně se spolkem Šance pro návrat organizovali tak, aby byla tady na území Prahy 8 a ne jako minulý rok, někde až na Praze 11. Já jsem zastupitel Prahy 8 Vítězslav Novák a budu to tady dneska trochu moderovat. Tak tedy předávám úvodní slovo panu doktorovi Zlínskému. Tak děkuji za slovo. Vážení mladí přátelé, asi jsem to řekl špatně, že jim říct přítelkyně, ale to by asi nebylo vhodné, tak jsem rád, že se tady v takovém hojném počtu. Já se taky krátce představím, jsem poslanec za SPD, jsem také lékař a možná vás zajímá, jakou mám odbornost. Tak já jsem takový ten doktor Bolíto, jestli jste viděli někdy doktora Bolíto, že nosí takový ten čelní reflektor na hlavě, takže já jsem ušní nosní krčí. A musím říct, že jsem jako vzhledem ke své odbornosti, tak jsem se k té výpočetní technice dostal poměrně záhy, protože někdy v roce 94-95, když jsem začínal ve své ambulanci, tak jsem řešil problém, jakým způsobem archivovat spoustu dokumentů, které jsem vyprodukoval a mohl jsem to mít ve skříni nebo v počítači. Tak jelikož já jsem takový fantasta na všechno nové a moderní mě zajímá, tak jsem si tehdy koupil počítač IBM s monitorem, za co jsem dal tehdy neuvěřitelnou sumu 60 tisíc, ale nelituji toho, protože mě to nakoplo a začal jsem se o to nějakým způsobem zajímat, o ty informační technologie a začal jsem je aplikovat. Co se týká medicíny a využití těch informačních technologií, tak musím říct, že v medicíně informační technologie jsou, já bych řekl, téměř ve středověku. Aspoň mluvím o ambulantní medicíně, kdy se ty ambulantní programy v podstatě používají pouze archivaci nějaké dokumentace, zápisu
tak aby on to měli přístupné při další kontrole toho pacienta nebo pro kontrolu těch kontrolních orgánů, v tomto případě těch zdravotních pojišťoven. A co se týká vykazování, tak samozřejmě tamto vykazování je nějakým způsobem automatizováno, to určitě nám ušetřilo hodně práce, a jinak v podstatě ten zápis byl poměrně složitý a některé informace jsme museli zadávat jak ve formě kódu, tak ve formě textu. Já jsem postupně rozvíjel aplikaci nějakých dalších metod, které mě zpříjemňovaly tu práci a nějakým způsobem, jak jsem si připojoval fotoaparáty, kamery k počítači, snímal jsem obraz z mikroskopu, z otoskopu, mikroskop to asi víte, co to je, otoskop, to je přístroj optický, kterým se vyšetřuje zevní zvukovod a střední ucho, pak endoskopům, to jsou takové ty trubičky, buď tuhé, anebo ohebné, které se strkají do ucha, nebo spíš do nosu, možná jste to někteří z vás zažili. A zjistil jsem, že je to velmi přínosné tady tento způsob té archivace, protože za prvé jsem to viděl zvětšené na celé obrazovce a za druhé jsem si to uložil pro případnou kontrolu, mohl jsem si to porovnat. Další věc, kterou jsem používal, a to už v podstatě před 20 lety, bylo rozeznávání hlasu, tedy to ještě nebylo ve formě žádné umělé inteligence a bylo to jenom, natvrdo jsem to naučil rozeznávat můj hlas a přiřadil jsem k tomu nějakou textovou frázi. Takže už tehdy se to nějakým způsobem jako začínalo, aspoň u těch kolegů, kteří byli na čele toho pokroku, ale pak to nějakým způsobem zamrzlo, nepodporovalo se to, kolegové nemají takové technické vzdělání a ten vývoj ustrnul. A já se dostanu k tomu podstatnému, kvůli čemu jste tady přišli. Já se, když se na vás dívám, tak vidím samé mladé tváře, vy studujete podle toho, co jsem se dozvěděl, nějakou bezpečnostně právní školu. Určitě vás čeká budoucnost, kde a kdy to budete významně potřebovat tady tyhle věci. A já vám řeknu proč. A nebo si myslím, proč to tak bude. Ono to může být úplně jinak, že budoucnost se nedá nikdy úplně předvídat stoprocentně, ale naznačuje toho mnoho kroků, které se teďka dějí, že to tak bude. Dochází k tomu, že naše společnost je digitalizována. Jestli jste si všimli, tak je to všemi částmi společnosti chváleno nebo i adorováno, že je to výborná věc, že to sníží byrokracii, administrativu a že je to vrchol progresivního chování, když budeme digitalizovat společnost. Pravděpodobně je to neobratné a pravděpodobně, nebo v některých případech určitě to zlehčí a urychlí práci, ale bohužel ta digitalizace a použití umělé inteligence může vést i k nějakým negativním důsledkům. Já, jelikož se o tom moc nemluví, možná jste zachytili, že některé špičky ve vývoji, které se zabývají vývojem umělé inteligence, varovali před dalším vývojem umělé inteligence a žádali minimálně půlroční zastavení toho vývoje, než se zavedou nějaké regulační prvky. Já tomu moc nevěřím, že k tomu dojde, já si myslím, že to bude dál pokračovat ten vývoj. Takže já jsem řekl, že to jakýsi svatý grál současnosti, ta digitalizace, podporuje se Evropská unie. Já jsem se k tomu dostal tak, že jsem členem výboru pro evropské záležitosti, jsem tam jediný lékař a vlastně jsem tam zpravodajoval návrh nařízení Evropské unie o zdravotních datech a v podstatě jsem si prostudoval ten 100-stránkový pamflet, když to tak řeknu, a vyděsil jsem se. Protože vlastně Evropská unie vždycky pod záštitou něčeho, že dělá něco blahodárného, v tomto případě, že lékaři budou sdílet veškeré zdravotní data, což je dobře, protože pacienti chodí k lékaři a když se jich zeptám,
co vám je, a on mi řekl, máte to tam napsané, na papírku mají napsané ad orl, jo, takže to tam moc napsané není, takže to je dobře. Ale Putin se skrývá vždycky nějaké šídlo v pytli, a v tomto případě to šídlo v pytli je to, že Evropská unie si brousí zuby na naše data, veškeré zdravotní, včetně, vám řeknu, genetických našich dat. A teď je otázka, proč. K tomu se ještě dostanu. Kromě toho, Evropská unie nebude mít jenom jeden prostor pro data, jako zdravotní, bude mít celkem 9. A budou tam prostory pro průmysl, právo, zemědělství a tak dále a tak dále. Co je předpokladem toho, aby se ta společnost digitalizovala? To vy asi víte, líp než já, že to mají být nějaké výkonné sítě, nejlépe bezdrátové, aby se to dostalo ke každému člověku. Pak samozřejmě se ta agenda musí nějakým způsobem digitalizovat, to je v analogové formě, tak aby bylo v digitální formě. Všimněte si toho, první je to dobrovolné, jenom pro někoho, pak se to stává povinné. Následně pak bude další fáze a to už si taky všímejte a všímáte, že se začínají objevovat senzory v takzvaných smart zařízení. To znamená, že ty smart zařízení mají nějaký čip, které snímají nějakou hodnotu. A to je vlastně pro tu umělou inteligenci úplně nejlepší, protože bude krmená nezávisle na komukoliv, jak řekl, samostatně tím systémem daty, které budou snímat to chování nás nebo té společnosti. A co bych tady chtěl zmínit, a bude se to tady opakovat vícekrát, je, že vlastně toto umožní efektivní centrální řízení společnosti a já se obávám, že to může skončit i řízením efektivním každého z nás a to zájmu nějakého stanoveného cíle. A tak je samozřejmě důležité, kdo ty cíle bude stanovovat. Já jsem dřív si říkal, když ta digitalizace probíhá, co s těmi daty se vlastně bude dít, protože ohromné množství dat, to jsou terabajty dat. To by nebyli nikdy schopni vlastně žádná lidská společnost zpracovat ty data. A teďka si všimněte toho, jakým způsobem synchronně probíhal vývoj té umělé inteligence, kdy o těch neuronových sítích se mluví hodně dlouho, 20 let, dvěrka, a ten vývoj nějakým způsobem stagnoval. A teďka poslední dobou nastává akcelerace toho vývoje, která je dána technickým vývojem, dokonalením čipů a IT technologií. Já tady nebudu zabíhat do nějakých definicí, protože já skutečně nejsem IT odborník, ale asi bychom si měli říct, co to vlastně ta umělá inteligence je. Já tady mám vedle sebe odborníka na IT technologie a na kybernetickou bezpečnost pana Nezmara, takže já bych chtěl, aby to nebyl jenom můj monolog, aby se to odvíjelo formou diskuze a nakonec vyzývám i vás, abyste, když byste měli jakýkoliv dotaz, kdo by byl hrdina, klidně může si stoupnout, teda zvedne ruku, bude vyvolán řídícím diskuze a může se na cokoliv zeptat, anebo budou mezi vámi chodit vaši spolužáci a dají vám papírek a tušku a můžete to napsat a my to tady přečteme a pokusíme se vám odpovědět. Takže já bych chtěl poprosit pana inženýra Nezmara, kdyby nám k tomu něco řekl, které měla inteligenci, protože já ze svého lékařského hlediska, že lidský mozek je část, která je důležitá pro nás jako pro oral lékaře, dobře znám a vím, jak funguje lidský mozek, skládá se z neuronů, nevím, vy to asi moc dobře nevíte, jak vypadá neuron, je to nějaká buňka, základní prvek mozkové tkáně, a nicméně ta umělá inteligence vychází vlastně z teorie neuronové sítě, která je biologická. Tak já bych se chtěl zeptat, pane inženýra Nezmara, jestli když bych rozmontoval počítač do šroubku, jestli bych tam našel nějaké neurony, anebo jakým způsobem teda ti vývojáři se inspirovali tou neuronovou sítí přirozenou a jakým způsobem to teda je realizováno.
Tak děkuju, hezký dobrý den všem, dámy a pánové. Já ještě předtím, než spustím o neuronových sítích a umělé inteligenci, tak bych vám chtěl říct, že tady tu oblast Prahy 8 znám velmi dobře, protože já jsem tady chodil na Gimpl, kde jsem se učil programovat. Já jsem s počítačem začal někdy ve 4 letech, protože táta pracoval ve výzkumáku, takže jsem měl doma takovou obrovskou bednu, která toho uměla asi tak setinu toho, co umí teďka tohle ten malý zmetek, ten bonzák, který vy všichni máte a který vás táhne do toho digitálního gulagu. Já jsem si potom Gimpu prošel takovým obdobím jako hackerství a kradení softwaru a podobných věcí, abych se nakonec stal tím good guy a věnoval se kybernetické bezpečnosti a právě tím hackům bránil. Tak to je jenom tak jako na úvod, abyste si udělali představu s kým, že to tedy jako máte čest a teďka k těm neuronovým sítím. Když rozeberete počítač, telefon nebo cokoliv jiného, tak to nenajdete nic jiného než ty dráty a ty transistory. Žádný neuron nenajdete. Takže jak to vlastně funguje? Neuronová síť není nic jiného než software, který napodobuje tu lidskou tkáň, řekněme. A ty jednotlivé vrstvy, které tam jsou, se inspirovaly těmi synapsemi, které máte v mozku, to znamená, komunikují mezi sebou jenom ale v nulách a jedničkách. De facto umělá inteligence není nic jiného, než obrovský soubor dat, který se naučil na vašich datech. Všechny ty neuronové sítě se učí z těch mobilů a podobných věcí. Jsou to vaše data, na kterých se trénujou. A nehledejte v tomto inteligenci. Umělá inteligence dokáže vysápnout, vytáhnout vzorce chování. A v tom je to její kouzlo. Ona dokáže to, co člověk nedokáže. Dokáže to tak rychle spočítat, že určí přesně ty vzorce toho chování. A na tom jsou založeny sociální sítě a tak dále, ale o tom asi ještě budeme povídat. Takže děkuji za vysvětlení. Já tady otevřu další problém. Já to budu tak trošku jako pelmel, abych vás trošku zaujal. Tady je obava, že vznikne nějaká superinteligence, která bude chytřejší než my a že ta nás zahubí. To vyjádřili někteří věci, kteří jsou teda daleko chytřejší a vzdělanější než IT technologie. Já osobně tomu úplně takhle nevěřím, že prostě povstane úplně nějaký jiné vědomí, které bude podobné lidskému. Já to vidím jinak. Já si myslím, že ta, jak to tady bylo řečeno, že ta umělá inteligence je něco úplně jiného než lidská inteligence, nebo než kvůli vědomí. Samozřejmě ten lidský mozek se vyvíjel, to jsou 100 miliony let, kdy postaly první nervové buňky a nějakým způsobem se přizpůsobovaly zevnímu prostředí a vyvinul se lidský mozek. A ten lidský mozek je ohromná zbraň, kterou si lidé vyvinuli k tomu, aby přežili a podívejte se, jak to úspěšně, jak jsme zaplnili Zemi. Ale na druhou stranu, podívejme se třeba na vznik létání. Létání vymysleli ptáci, pterosauři, víte, co to je pterosauři, to jsou taky ty létající dinosauři, netopíři, vášky, mouchy a jiný hmyz a každý to používá na tu jinou metodu. A podívejte, lidi vymysleli létání, možná jste viděli ty filmy, jak máchali křídlama a všichni spadli. A pak lidi dali hlavy dohromady, objevili se lidé, kteří to dokázali spočítat, Tesla, nějakým způsobem to formalizovali a vymysleli letadlo nebo vrtulník, který je na úplně jiných principech než to, co vymyslela příroda. Takže já bych to viděl taky tak, že je to něco podobného, že ta umělá inteligence nenahrazuje lidský mozek, ale je nějakým způsobem jiná, doplňuje nás, kompatibilní, ale ona může být nebezpečná jinak. A k tomu se ještě doufám dostaneme v té diskuzi. Já bych chtěl ještě podotknout jednu důležitou věc, že lidský mozek se vyvinul tak, abychom mohli velice efektivně fungovat sociálně, jako skupina. To znamená, jestli jste viděli nějaké filmy z pravěku, tak nejhorší trest pro člena kmenu bylo, když ho vyhnali. To byl nejhorší trest, protože
pouze ta skupina tvořila nějaký tu superinteligenci, ten nadmozek, a byla schopna se přizpůsobit tomu zemnímu prostředí a zajistit to přežití toho těch lidí. Takže tím chci říct, že je to z mého pohledu něco úplně nového, cizího, a jakým způsobem se to začlení do společnosti, o tom tady budeme ještě diskutovat, samozřejmě to nemůžeme vědět přesně, to jsem, jak jsem říkal, nedá se budoucnost úplně jasně předvídat. Já si myslím, že dojde k nějaké fúzi těch schopností lidských a schopností umělé inteligence, že v každém tom oboru se to bude projevovat jinak, že v některém oboru bude převažovat umělá inteligence, někde a někdy v jiných oborech bude třeba převažovat lidský faktor, ale byl bych rád, aby se to nestavilo proti sobě, aby to bylo kompatibilní, ale na druhou stranu si tady by nebylo dobré vytvořit úplnou závislost na umělé inteligenci, že kdyby došlo nějaký problémům a ta společnost byla jednoznačně na tom závislá, tak by to mohlo mít katastrofální důsledky pro fungování společnosti. Já zase předám panu Nezmarovi slovo, ať to trošku oživíme, aby se k tomu vyjádřil. Mě by třeba strašně zajímalo, kdo z vás používá už chat GPT k psaní jako slohových prací a podobných záležitostí. Co? Vidím, ano, vidím pár rukou. Dá se s tím krásně napsat kniha, zejména teda odborná, protože zase podle toho, jak je ta umělá inteligence natrénovaná, tak je schopná vám dávat ty odpovědi. Ta umělá inteligence, kterou vidíte v ChatGPT, ta nevznikla sama od sebe. Nejdřív byla nějaká skupina lidí, která vždycky té umělé inteligenci říkala, tato odpověď je správná, tahle ta je špatná. A teprve po těch x letech toho tréninku se dostalo na svět ten ChatGPT. Asi víte, že už umí i krásně česky, dá se s tím opravdu blbnout. A taky jste možná zjistili, že už jsou tam 4 různé varianty toho chatu. Mimochodem, pro ty z vás, koho to zajímá, když se podíváte na webové stránky všechnoai.cz, tak tam najdete desítky nástrojů pro umělou inteligenci, obrázkama počínaje, popsaní knih, až po automatický e-mailování. Ten boom je veliký a umělá inteligence není, nezastoupí člověka, umělá inteligence není kreativní, ona může být maximálně k člověku komplementární. A pozor, je to stejně jako s jadernou energií, ta může být buď to pozitivní nebo negativní. Pozitivní máme ty jaderné elektrárny a negativní to jsou ty jaderné bomby. Úplně stejně je to s tou umělou inteligencí, záleží na tom, jaký použijete. Je třeba famózní ve vyčítání dat z lékařských rentgenů a snímků. Naopak může být velmi nebezpečná, když umělou inteligenci dáte do malého dronu. Natrénujete na tu umělou inteligenci třeba na chlapy 40 let, modrý oči, bílá pleť a dáte tam zbraň, tak samozřejmě ten dron je schopen toho člověka zabít. To znamená, použití té umělé inteligence záleží čistě na lidech a je to neutrální. Technologie jsou obecně neutrální a záleží na člověku, jak je použije. A úplně stejně to bude s tou umělou inteligencí. Tak já pokročím a podíváme se na to, co máme všichni v kapse a na rukou. Už to tady zmínil pan Nezmar, že všichni máme, i já to mám tady, toho travu, mobilní telefon, který je pochopitelně ideální šmírovací nástroj. A já si myslím, že ještě sofistikovanější šmírovací nástroj jsou smart hodinky, protože ty máme na těle. Já bych měl celkem jásat jako lékař, protože ano, když se to použije správně a dobře a ve prospěch lidí, tak ty údaje, které ty smart hodinky snímají, to znamená, že to máme nějakou polohu, rychlost změny polohy, tep, teplotu, saturaci kyslíku v krvi, zatím, to je
tam to došlo, určitě to bude pokračovat dál. Já už jsem četl ve sdělovacích prostředcích, že už vyvinuli věci metodu, jakým způsobem spotu zjistit hladinu cukru v krvi, což by bylo úžasné pro diabetiky. A já nepochybuji o tom, že za nedlouho přijde někdo s tím, že hodinky vás trochu bodnou, nebude to vůbec bolet, jako to jenom trošku, a to se ani to nebudete vidět. No a pak, pokud se dostanou k naší krvi, tak mohou zjišťovat další a další údaje. Ono to vypadá dobře, ale pokud to bude chtět někdo zneužít, tyto data, tak pak se to samozřejmě zásadním způsobem může obrátit proti jednotlivému člověku nebo proti společnosti. A k řízení hlavně té společnosti bylo to tady zmíněno. Možná jste to nikdy neslyšeli, ten pojem digitální gulag. Je to jedna z těch nejhorších variant, jak by se ta digitalizovaná společnost, jakým směrem by se mohla ubírat. Takže teďka jsme se bavili o těch senzorech. Jak jsem vám říkal, bude snaha celou tu naši společnost obalit senzory, budou ve všech zařízeních, ledničkách, pračkách, rádiích, televizích, ve všem budeme obalení senzory. Ty senzory budou sbírat ty terabajty dat, bude to umělá inteligence nějakým způsobem zpracovat a vyhodnocovat za nějakým účelem, ale to nestačí. To by bylo všechno k ničemu, ještě celý ten systém potřebuje efektorové nástroje, to znamená výkonné nástroje, které to budou realizovat, ten záměr. Tak co se nám nabízí? Tak samozřejmě, to už to tady bylo zmíněno, nabízí se nám roboty a drony, to jsou technologické možnosti a zařízení, ale my si musíme uvědomit jednu věc, že nejlepším efektorovým orgánem pro tu umělou inteligenci bude společnost lidí. Takže já si to teďka trochu tady popustím fantazii, ona ta umělá inteligence může nás manipulovat skrze informace v rámci toho cíle, který dostane zadaný. A teďka úplně si popustím úzdu fantazii, samozřejmě není asi daleko doba, kdy se dojde k genetické manipulaci lidí. V prvé řadě to bude z důvodu lékařských, ve prospěch nějaké dobré věci, a pak se to nějakým způsobem určitě dál bude posunovat vylepšení lidstva nebo přizpůsobení se nějakým prostředím, třeba pobytu pod vodou nebo ve vesmíru a podobně. Jak tady bylo řečeno, ta umělá inteligence dospívá s tím, že se krmí daty. A proto a zkvalitňuje se. A proto bude velký tlak na to, aby se tyto data nějakým způsobem co nejrychleji a co nejefektivněji se sbíraly a aby ty data byly nějakým způsobem pro tu umělou inteligenci zpracovatelné. A já budu mít zase dotazy, ať jenom tak nemluvím já, na pana Vezmara. A to mě teda zajímá, jestli bude možné vylepšit umělou inteligenci po nakrmení, anebo to znamená změnit tu její strukturu takzvaně zachodu, anebo jestli se musí vyvinout nová inteligence, nové zapojení těch neuronů, několik víc vrstev a celé to znovu nakrmí. Anebo půjde převést té jedné inteligence do druhé ty data nějakým jednoduchým způsobem. Tak jednoduchým způsobem to určitě nepůjde. Nevím, jestli znáte příběh Microsoftu. Microsoft zhruba před 5 lety, pokud se nemýlím, přišel s první virtuální asistentkou. Slavnostně to pustili do světa, aby se lidi mohli s asistentkou povídat. A ta se učila právě z těch odpovědí. Výsledkem bylo, že zhruba po 6-7 dnech učení asistentka začala hajlovat, začala nadávat, a nebyla ochotná s těmi lidmi vůbec komunikovat. To znamená, je velmi podstatné, jakým způsobem tu umělou inteligenci učíte. Je naprosto klíčové, jaká data na začátku dáte. Výsledkem toho pokusu Microsoftu bylo, že toto museli vypnout. Už to nešlo změnit. Ty vzorce tam byly natolik silně, jako, nebo tak hluboko zakořeněné, že nebyla šance už jí znovu přeučit. To znamená, s tou umělou inteligencí se fakt musí velmi opatrně a zejména s ohledem na to, že, jak jsem říkal, ona je komplementární.
To znamená, čím dál tím častěji se budete setkávat se situací, kdy nějaký implantát bude zvyšovat schopnosti těch lidí, toho člověka. Třeba u lidí, kteří špatně vidí, za chvilku bude možné dát to umělé oko, které bude schopné koukat třeba jako dalekohled, to znamená přibližovat, oddalovat, koukat infračerveně. To znamená, lidi se začnou postupně vylepšovat, ti takzvaní geekové. S tím je v každém případě potřeba počítat. Ale zpátky k té otázce, umělou inteligenci, kterou blbě neučíte, znovu nepřeučíte na tu dobrou. A já budu další otázku. Existují úzké umělé inteligence, to jsou ty inteligence, které jsou zaměřeny na nějaký úzký obor, úzký cíl, a tam fungují velmi efektivně. A to směřování k tomu, abychom vytvořili nějakou obecnou inteligenci nebo superinteligenci, a já bych se chtěl zeptat, myslíte si, pane Nezmaré, že nějaká spolupráce těch úzkých umělých inteligencí by mohla vést k tomu, že nás vznikne nějaká obecnější inteligence, půjde to tímto směrem, anebo se to musí programovat už primárně jako ta obecná inteligence, jako jeden celek? Tak nemám v ruce křišťálovou kouli, ale umělá inteligence není kreativní. To znamená, ona pouze kombinuje, ona nevymýšlí nové věci. Takže nepředpokládám, že by spojení jako specifických umělých inteligencí vedlo k nějakému vzniku obecné inteligence, to si nemyslím. Ale jenom se tak jako zeptám auditoria, bez pochyby všichni lítáte po sociálních sítích. Která sociální síť používá umělou inteligenci a díky tomu má nejlepší algoritmy, které vás donutí sledovat hodinu tu sociální síť? Je to? Tam jsem někde zaslechl správně odpověď TikTok. Momentálně nejlepší algoritmy má TikTok. Je to dáno tím, že on primárně, nebo ta umělá inteligence nevyhodnocuje toho, kdo dal příspěvek, ale naopak ten content, ten obsah. Když to ostatní sociální sítě, jako je Facebook, jako je Twitter, jako je Instač, tak ty všechny to vyhodnocují podle přispěvatele. Tak to je jenom tak jako pro informaci. A já se taky podívám na ty digitální platformy, protože jsem uživatel Facebooku a všiml jsem si, že poslední měsíce velmi významně zefektivnili svou schopnost udržet moji pozornost podtrkáváním nějakých zajímavých videí nebo informací, ovšem které mě zásadním způsobem nic nepřináší, akorát mě udržují u toho mobilního telefonu. A to já to vím, že to nemám dělat, že se mám zabývat něčím jiným. Takže nepochybuji o tom, jakým způsobem pak udržují pozornost vás, jako mladých lidí, kteří třeba nemáte takové povědomí o tom, že to tak nemá být. Takže určitě používají umělé inteligence tady tyto platformy a jsou schopni s námi manipulovat. A já si myslím, že to si určitě všimli politici, a směřují ke stejnému cíli. Já doufám, že mezi ně nebudu patřit, abych s někým manipuloval s nekalým úmyslem. Právě proto tady jsem, abych na to upozornil, aby k tomu to nedocházelo. A hlavně vy jako mladí lidi, abyste to věděli, že si na to máte dávat pozor. Já tady samozřejmě nebudu jenom kritizovat. Já tady zmíním i některé využití, které mohou být pozitivní, kde samozřejmě se to dá využít v právní oblasti, určitě velmi efektivně umělá inteligence při řešení některých případů, zpracování těch právních dokumentů, hledání dokumentů, dopravě to nakonec znáte, Tesla, samozřejmitelná auta, ty mají umělou inteligenci. Bylo tady zmíněno zdravotnictví. Ve zdravotnictví mě napadá neskutečné množství využití umělé inteligence, já to tady nebudu o tom mluvit, to vás nebavilo. A bylo tady zmíněno analýza obrazové dokumentace, týká se to hlavně rentgenu, CTček, magnetických rezonancí a o čem brzo dále uslyšíte, tak je to vyhodnocení preparátu mikroskopický. Ono si říká buď cytologické, pokud se to týká buněk, anebo histologické, pokud se to týká tkání.
Takže tam to určitě nahradí, já bych řekl, ne 100%, ale 90% lidskou práci. Dále bych tady zmínil astronomii, protože z astronomie plyne ohromné množství dat a ty taky bude zpracovávat umělá inteligence. A co tady zmíním naposledy, a to je vojenství. To je největší nebezpečí, které je před námi, protože možná se sledujete někteří z vás, hlavně hoši, co se odehrává na Ukrajině, jakým způsobem jsou tam využívány drony, které jsou autonomní, sebedestruktivní drony v rojích, které musí spolu nějakým způsobem komunikovat. Takže to je cesta, která skutečně nás může ohrozit, jako je nebezpečná a bohužel si myslím, že se nedá zastavit. Takže proti těmto zbraním zase budou bojovat, nebo musí se použít podobné zbraně, to znamená umělá inteligence a proti drony. Prostě tímto způsobem to určitě ten vývoj bude probíhat. Já bych měl dvě poznámky k tomu. Nejdřív k těm sociálním sítím. Já si myslím, že všichni s nimi pracujete, považujete se už za poměrně zkušený sítěře. A jestli pak víte, jak s váma ty sítě manipulují. A ta manipulace probíhá tím způsobem, že oni celou dobu sledují a vyhodnocují váš profil. Oni přesně vědí, co vás zajímá, kdy to vezmete do ruky, co vás baví, s kým se nechcete bavit a podobně. Na základě těchto zkušeností, a teďka konkrétně si vezmeme příklad Cambridge Analytica, to znamená využití sociálních sítí pro rozhodnutí třeba v té politice, tak ona potom, když si nějaký politik třeba předplatí tu sociální síť, tak to může jít tak daleko, že pokud sociální síť vyhodnotí, že nejste voličem toho daného člověka, tak v den voleb vám tam začne ukazovat pozvánku na fotbalové utkání, dá vám krásné kabelky k nákupu, to znamená odsloní ten váš zájem někam jinam a naopak ten, kdo je tím potenciálním voličem toho daného politika, tak toho začne informovat, pozor, budou volby, dojdi to tam hodit. To znamená, takovýmhle způsobem dokáží sociální sítě manipulovat s lidmi. To je jedna poznámka. A druhá poznámka týkající se těch dronů a autonomních zbraní. Doteďka v těch válečných konfliktech šlo o to, že vždycky za tou zbraní byl člověk, který zmáčknul spoušť a někoho jiného zabil. Což byla velká brzda. Nově autonomní zbraně nepotřebují člověka k tomu rozhodnutí. Ta umělá inteligence sama rozhodne, jestli tu spoušť zmáčknout nebo ne. Což je naprosto zásadní rozdíl. Tady neexistuje žádný vliv toho člověka. Proto je to tak nebezpečné. A já trošku teďka obrátím list a uvedu tady své obavy. Samozřejmě není to jenom moje obava, já jsem si to načetl v literatuře. Tuto obavu má vícero odborníků a nejenom teda mého politického zaměření a zabarvení. A tady je obava, že tady nás vzniká nějaká společnost dohledu. To znamená, že dřív ta společnost se neefektivněji fungovala tak, že se lidem nechala svoboda a lidi si hledali způsoby, jak se té společnosti uplatnit. A někteří uspěli a někteří neuspěli a veškeré ty niky nebo ty prostory, kde se ty lidi mohli uplatnit v rámci samozřejmě nějakých pravidel, se zaplnili a ta společnost co nejefektivněji fungovala. To je takzvaná svoboda a případně demokracie. Ale teďka díky tomu sběru těch informací a těch možnostech, které umělé inteligence, se může stát, že ta společnost bude efektivněji fungovat na základě toho centrálního řízení, které umožní ten zběr těch dat a vlastně ta rozhodovací schopnost té umělé inteligence. Takže pak, aby se nestalo, že nějaká umělá inteligence se tady stane nenahraditelným bohem, V každém případě pak se může velice efektivně kontrolovat to, kdo překračuje nebo nepřekračuje zákony. Dovedete si představit, že pořád nad váma bude někdo bdít, jestli překračujete nebo nepřekračujete nějakou regulaci v takové společnosti, by se asi úplně dobře řežilo. A co je největší nebezpečí, je to, že pokud vás někdo bude řídit a pořád vám někdo učil, co máte dělat,
tak mozek je plastický orgán, to znamená, on se přizpůsobuje zemnímu prostředí, pokud se dostane do krizové situace, do nepříznivého prostředí, tak se aktivizuje, aktivizují se ty kreativní centra, myšlení, zdravý selský rozum, pokud se člověk nebo ta společnost dostane do situace, kdy je všechno pro ně zajištěno, kdy je blahobyt, kdy prostě má jistotu, že neumře hlady, že nějakým způsobem má zajištěné přežití, tak ten mozek na to bude reagovat, a mozky té populace a přizpůsobovat se a právě ta kreativita a to myšlení, ty kognitivní funkce, které rozeznávají realitu, tak se změní a v případě, že by došlo zase ke změně té situace, k horšímu, tak ta přizpůsobení těch mozků do té populace bude velmi problematické. Ono něco podobného údajně si už děje v Číně, je to, možná jste to slyšeli, že se tam aplikuje sociální kredit, že každý člověk dostává nějaké skóre podle toho, jak se chová a na základě toho skóre pak může vycestovat nebo dostane atraktivní práci nebo může se zúčastnit nějaké zábavy. Nakonec jsme to viděli v době covidu, že takové jako skóre vlastně fungovalo i u nás. Nedá se vyloučit, že něco podobného nás čeká v budoucnu. Takže předtím bych vás chtěl významně varovat, abyste aspoň si z této přednášky odnesli tady tohle, že digitalizace může být velmi přínosná, ale může mít i velmi neblahé dopady. Já bych měl zase dotaz na pana Nezmara, co mě teda zajímá, jestli můžeme identifikovat, kde se daná umělá inteligence nachází v té síti. Jestli ona má nějaký domov, jestli někde ten server žije, jestli se dá bezpečně uložit ta kopie jeho mimo síť, a jestli teda se může replikovat nějakým způsobem ta umělá inteligence, v podstatě neomezeně, to znamená množit se, dělat své kopie. A to je vše. Já ještě než na to odpovím, tak se vrátím ještě k tomu předchozímu. Jak jsem se dozvěděl, tak vy jste veřejná zpráva. Nevím, jestli to víte, tak Amerika před časem udělala pokus, kde soudní rozhodnutí v těch běžných přestupcích si vzala na starost umělá inteligence. A došlo k situaci, kdy za stejný přestupek ta afroamerická komunita byla posílána do vězení, kdežto ti bílí, ty platili jenom pokutu nebo kauci. A byla to přesně ta situace, kdy se umělá inteligence naučila na starých datech a rozhodovala podle toho zvyku, podle toho, jak to bylo předtím. Takže to tam znovu zakázali. Tak to je jedna poznámka. Druhá poznámka, když jsme hovořili o té společnosti dohledu, nevím, jestli budeme mluvit o digitálních měnách, tak já jenom zmíním, máte dvě varianty digitální měny. Máte na jedné straně ty kryptoměny typu Bitcoin a podobně. A pak je něco nového, o čem se teďka hovoří, takzvané CBDC, tedy jsou to měny centrálních bank. A tam je zásadní rozdíl. U toho Bitcoinu, ten vy si můžete koupit, můžete ho použít k platbě čehokoliv a nikdo nikdy nedohledá, k čemu jste tu platbu použili nebo kdo to zaplatil. Prostě je to zcela anonymní. Ale u toho, co připravuje centrální banka, tam je to přesně opačně. Tam je to tak, že se hovoří o tom, že měny budou programovatelné, je to konkrétně v poslední verzi navrhované digitální české koruny. Kdy ta měna, když vám přistane na tom účtě, tak třeba budete mít povinnost do roka utratit, abyste nastartovali ekonomiku. Nebo ji budete moct utratit pouze za určitý druh zboží. Nebo tu korunu, kterou si vyděláte, budete moct utratit jenom v určité oblasti, abyste to podpořili. Což je absolutní moc, ten moment toho státu nad vámi. Tak když studujete tu veřejnou zprávu, tak vás chci pozvat na toto úskalí, abyste pokud možno takovýhle digitální koncentrák nepodporovali. A teďka se vrátím k tomu, na co jste se ptal. Pokud se budeme odpovídat o nějaké malé neuronové síti, protože v současné době i třeba podnik, univerzita může provozovat neuronovou síť, potřebuje k tomu v zásadě nějaký hardware a vždycky umíte ten počítač vypnout a tím skončí ta umělá inteligence.
Na druhou stranu v současné době, když se podíváte třeba na Google, tak ta jeho obrovská datová centra putují v noci. Protože v noci je nejlevnější energie, tak Google má po světě několik center a podle toho, jak prochází časové pásmo, tak se ta datová centra zapínají a vypínají. To znamená, přebíhá to po té země kouli. A nové umělé inteligence umí to samé. To znamená, umí se přesouvat v čase a teď už i v místě po tom internetu. Takže záleží na tom, jak ta technologie je vyspělá, ale už jsme tak daleko, že skutečně jsou umělé inteligence, jejich centrum už nejste schopni identifikovat a dokonce jsou umělé inteligence, kde samotní vývojáři nejsou schopni zreplikovat ten proces, jak ta umělá inteligence došla k nějakému rozhodnutí. A tady je velmi nebezpečná situace třeba s autonomními auty, kdy při některých rozhodnutích už ti vývojáři ani nevědí, jak se to auto rozhodne. Dám vám příklad, dostanete se do kolizní situace a není východisko, než buď to zabít sebe, protože jedete příliš rychle, anebo nikoho na tom přechodu. Ale vy už to nerozhodujete. Už to rozhoduje to auto. To znamená, je to asi 2 nebo 3 roky nazpátek, po světě běžel výzkum, jaké hodnoty, v které kultuře dávají přednost. Třeba v Asii ta cena toho lidského života staršího člověka byla chápána jako vyšší než toho mladšího dítěte, což je úplně něco jiného než třeba v Evropě. To znamená, vy třeba nebudete moct dovést auto z Japonska nebo z Číny, protože ten program na tu bezpečnost bude nastaven úplně jinak než v té Evropě. Tak to jenom jako na poznámka. A já zase otočím list, ať poposkočíme. Já popustím úzdu své fantazii, teďka se přiznávám. A mě tady nikdo nenaškl, že vás tady ovlivňuji nepříznivým způsobem a něco vám vtloukal do hlavy. Říkám to na rovinu, že teď, co řeknu, je produkt mého nenápaditosti a fantazie. Já si myslím, že spojením té umělé inteligence, digitalizace sběru dat, těch efektorových výkonných nástrojů, o kterých já tady jsem hovořil, to jsou roboty, drony, centralizované lidské společnosti. Zapomněl jsem ještě na nanotechnologie. Možná někteří z vás víte, co to je. To jsou nějaké nástroje nebo stroje, které jsou mikroskopických, ale fakt malých rozměrů, které je možné, že je společnost schopna prostřednictvím té umělé inteligence zkonstruovat. Tak vznikne nový typ společnosti. A teďka otázka teda je, jaký. A teď budu fantazírovat, rozhodně bude nutný velký zdroj energie. Tak vidíte, si se potýkáme s problémy energetickými a budeme se asi potýkat čím dál většími, protože ty prostředky IT jsou velmi hladavé po energiích, hlavně ty moderní. Jen tak pro zajímavost, mozek je řádově, ale řádově o hodně řádů, méně náročné na energii než křemíková IT technologie. Takže my se nepohneme vpřed tady s tím, pokud nenajdeme nový zdroj energie. Tady je určitě přichází v úvahu fúzní energie, ale víme, jak je to s fúzní energií. Vždycky nám řeknu, že asi za 30 let bude. Ale zase tady může umělá inteligence nějakým způsobem pomoci. A já si myslím, že fúzí, to znamená spojení těchto všech věcí, které jsem tady řekl, může vzniknout nějaký nadmozek, nějaká internetová síť, prostřednictvím teda v internetové sítě, kdy centry budou ty jednotlivé umělé inteligence, nejedná si, bude jich víc, a spolu s malou skupinou lidí, která jim bude zadávat ty cíle, což předpokládám, že může být nějaká speciální elita, možná i geneticky modifikovaná a speciálně cvičená. A samozřejmě mohou tam být efektory, výkonnými prostředky, jednak nějaké biologické i technologické entity, to znamená nějaké stroje nebo kombinace. Bylo to tady zmíněno, že dojde určitě tomu, že někteří lidé si rádi do sebe nechají namontovat nějaký prostředek technologický, anebo to bude prostřednictvím té genetické manipulace. Mimo jiné, proto Evropská unie chce ty genetická data, protože na základě
umělá inteligence bude analyzovat a na základě tak těch analýzy těch genetických dat budeme vědět, které ty geny se podílejí na nějaké naší vlastnosti, která bude vhodná, a ta se bude nějakým způsobem pak upravovat v jejich prospěch. A co bude smyslem tohoto nového systému? Já jsem teda fakt říkám fantasta, já jsem vždycky byl čtenář science fiction a já věřím, že to bude expanze do vesmíru, protože bez expanze do vesmíru dlouhodobě lidstvo nemůže na této planetě přežít. Pokud se bude vyvíjet tímto způsobem, jak se vyvíjí. Takže já bych nebyl pro omezování lidstva, naopak já bych byl pro to, aby lidstvo expandovalo a šlo dál. A samozřejmě je tady otázka, jestli člověk jako biologická entita může nějakým způsobem přežít ve vesmíru dlouhodobě. To asi není možné. Takže je možné, já jsem to tady říkal, že to fúzí té technologie a toho biologického dojde k řešení tohoto problému. Ještě tady zmíním kybernetickou bezpečnost a zase budu mít dotaz na pana Nezmara. Já se obávám, že začne boj v tom kybernetickém prostoru, protože ty umělé inteligence také umožní efektivní kybernetické útoky. Samozřejmě zase se tomu budeme bránit umělou inteligenci. Já bych se ho chtěl zeptat, jestli může dojít k tomu, že díky těm kybernetickým útokům efektivním se to zabrzdí, tento vývoj. To znamená, že ta obrana bude tak složitá, tak drahá, že si to bude moct dovolit jenom někdo. Že toto může nějakým zásadním způsobem modifikovat ten další vývoj té digitalizované společnosti a umělé inteligence. Tak já si to úplně nemyslím, protože jako za vším Milton Friedman, za vším hledají peníze, tak samozřejmě ta umělá inteligence, digitalizace, všechno je to poháněno v první řadě touhou po tom zisku. To znamená, já nepředpokládám, že i po hackerských a jiných útocích by došlo k jakémukoliv zpomalení. Naopak, v současné době v kyberbezpečnosti, jak ty white hackři, tak ty black hackři používají umělou inteligenci. To znamená, ty nástroje se rozvíjejí a používají obě dvě ty strany. Takže nemyslím si, že by došlo k nějakému zpomalení. Naopak jsme svědky toho, že to letí po hyperbole a jde to čím dál tím rychleji všechno. Já jsem tady mluvil o těch nebezpečích. V podstatě jsme to tady všechno probrali, ještě bych tady zmínil jednu věc. Nevím, jestli to znáte, ten pojem, možná většina z vás ne, a to je fenomén černé labutě. Černá labuť je něco, co se nikdo nevěřil, že existuje, až nakonec lidi někde objevili a našli. A tento názor nebo fenomén pojmenoval vědec, jmenuje se Nassim Taleb, a ten tím definuje situaci, která se objeví v historii nebo kodu lidské společnosti, kterou nikdo nepředpokládá. Takže my si tady můžeme mudrovat, co chceme, ale já mám takový nepříjemný pocit, nebo nepříjemný, spíš pocit, on to může být i příjemné překvapení, ta černá labuť, ale dost často spíš bývá nepříjemná, že my k tomu právě tímto způsobem směřujeme, k nějakému neočekávanému vyústění toho všeho, co se odehrává kolem nás. A já bych chtěl právě na vás apelovat, na všechny, abyste si zachovali zdravý rozum, to zdravé selské myšlení, a abyste až k tomu přijde, k té černé labutě, ono tomu dřív či později určitě přijde, tak abyste se té situaci dokázali přizpůsobit a nějakým způsobem se na ní adaptovat. A abych tady nemluvil jenom a nestrašil vás, tak já věřím tomu, že všechno dobře dopadne, vy to všechno výborně zvládnete. A tak to vždycky bylo. Prostě ta lidská společnost se dostávala do nějaký krizi, z té krizi se poučila vždycky s nějakým způsobem pohla vpřed. A já si myslím, že to bude i tak v tomto případě. A věřím tomu, že dojde ke zrychlení toho vědecko-technického vývoje a že dojde k teda asi
tady to tak mnozí cítíte, že je tady ohrožená budoucnost planety Země. A já jsem to tady taky zmínil, že je třeba, aby lidstvo expandovalo nějakým způsobem do vesmíru. A nakonec to říkal i Stephen Hawking, že bez toho, aby ten už teda zemřel, možná někteří znáte, to byl známý astrofyzik, že bez toho nemá lidstvo zaručenou žádnou budoucnost. Tak to je asi moje poslední myšlenka, co jsem tady chtěl říct. Já jsem rád, že se tady tak dlouho vydrželi, nás poslouchá. Doufám, že jsme vás moc nenudili. A já se těším na naše dotazy, takže kdyby někdokoliv z vás měl dotazy, tak nám je pošlete a my budeme rádi odpovíme. Já ještě dám slovo panu Nezmarovi, jestli chce říct něco na závěr. To je paráda to uzavřít. Na závěr bych vám chtěl říct jenom, že teda každý máte tady toho Bonzáka, který o vás ví toho víc, než vy víte sami o sobě. Ten Google na základě toho, jak vy se chováte k tomu telefonu, je schopen perfektně predikovat vaše chování, včetně třeba mateřství a podobných věcí. V Anglii krásná situace, kočka používala jak sociální sítě, tak brouzdala vlastně po tom internetu a najednou jí jeden e-shop začal nabízet věci pro mateřství. Tak ten táta byl steklej, protože to považoval spíš za sprosté obrázky, tak vlítnul na ten e-shop a zažaloval je. Výsledkem bylo to, že svou žalobu musel stáhnout, protože právě ta umělá inteligence díky těm vzorcům chování rozpoznala dřív než samotná dívka a její otec, že je těhotná, a ukázalo se, že ta umělá inteligence neselhala. Tak jenom vás chci upozornit, že opravdu tohle je váš největší bonzák, jaký ho můžete mít, a buďte velmi opatrní k tomu, jak si k těm technologiím chováte. Takže zde jste slyšeli přednášku pana doktora Zlínského, poslance za SPD, který si kladl otázky a kladl ty otázky právě expertovi, panu Nezmarovi, který na ně odpovídal.